co natáčíš tam? Spadneš do té vody. Tak já smluv mám hotovou, pak to večer pošleš máti. Aha. Kdyby to podepsala. No a. No a. No a. Že ty jsi narazil do nákladňáku. Jo, ale do blbýho taky. Kde má tam třeba kůžek tam ten, co měl? Tady v té skříni. Půl, abys měli s tím. Bys nás tam mohla hodit a pak jet zpátky a pak přijde. Když bych dneska budeme mít na krátko. Myslím, ale já chci jet s tebou. Na Cvíčo. S kým? Se mnou, na Cvíčo. Jo a... Nachystejte lyžaroby. Just the gas. Já tohle nevím jak. Tak tam jedem. Dohraje tuhle hru a jedem. Dohraje tuhle hru. Jsem do cíle, Ali. Už jsi v cíli? Ne. Ale jedu tam. No tak paráda. Tak jo, na ten. Nachystal jste lyže? Jo, mohli tam vpřed.